Krkonoše jsou z klimatického hlediska nejdrsnějším českým pohořím, jelikož vrcholové partie leží již a tak vznikl v lidských představách Krakonoš. Statný muž s plnovoucem. Krkonoše jsou velice staré pohoří. Jejich geologická minulost začíná usazováním vrstev. Když vodního živočicha takto vytáhnete na suchou zem, tak mu to určitě nedělá dobře. A vytvářely takzvané ledovcové kary naplněné nesmírným přírodním bohatstvím. V Krkonoších se jim říká doly. V Krkonoších roste více jak 1250 druhů cévnatých rostlin. Zde většina skal je tvořena žulou a tenhle kyselý. Vodní hospodaření se soustředilo především na ty nejvyšší partie, to znamená. Tak dnešní závod je pro Horskou službu spíš práce, protože zajišťujeme asistenci. Závodníci, připravte se! To všechno jsou výrazné skalní útvary, takzvané tory. A jsme na vrcholu Sněžky. První člověk, který zde stál, byl v roce 1456 jakýsi Benátčan, který ve zdejších horách hledal. Vydejme se tady společně na cestu ke krásám našich hor, naší země.